Tož, vítejte u nového videa. Dneska to bude taková rychlovka, ale vole, speciální tady z večera. Takhle na večer po čtyřech vykládkách. Dvě v Brně, jedna v Rajhradu a čtvrtá byla ve Zlíně. No, dneska, nebo spíš teďka, se nacházíme na parkovišti v Olomouci ve firmě Europol System, kde máme co si nakládat do rohlíku, do Brna. Tak jsem zvědav, jak to bude odsypat. Vezmu vás dneska sebou do roboty, relativně do roboty, a ukážeme si plus minus, jak to dneska bude vypadat. Tady zrovna projíždí Čapík. Tak vám ho ukážu, bo Čapík má pěkné auta. Fičí, no a my fičíme se zaregistrovat, nějak přihlásit. Vedle nás ještě stojí Polák, má celkem pěkného žlutého DAFa. No ale já nebudu zdržovat a jdem přihlásit. Máme zpoždění, měli jsme tu být ve 2 hodiny. Teďka je 15.46, takže je na čase se vydat asi nějak zaregistrovat. Má to také asi pěkné, vytuněné. No a tam stojíme my. Vezeme jenom 53 palet, tak to by mělo být v pohodě. Máme si najet na trojku a buď to stihneme do 9:30 do večera, nebo až zítra ráno v 6. Takže jdem na to. Ty vole. OK. Tady máme chuťovku. Ona jsem do jedné šlápl. Paráda, ty kokos. Takže aktuálně jsem šlápl do lidského výkalu. Hold, mezi námi jsou takoví šoféři, takže ty vrata, které jsem chtěl otevřít tady, otevřu asi až u rampy, protože to je hnus, co jsou mezi náma za škoda slov. Tak, máme naložené. Mělo by to být 53 palet. Tak si to jdem zkontrolovat. Jistota je jistota. Takže nám to tu krásně naskládali. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Plus 16 je 32, plus 17 je 49, 50, 51, 52, 53. Dobré, palety máme naložené. Ještě bychom přesto mohli dát zabranou, ať se neřekne, aspoň jednu. Tak.
Vyrážíme směr Rohlík CZ. Tož, tak jsme naložili. Zavřeli jsme a teďka frčíme teda do Rohlíčku, do Brna. Uvidíme, jak tam to bude fungovat. Tam máme vlastně složit jenom tyhle ty palety, co vezem, a máme tam naložit nové palety. Tak jsem zvědavý, nějaké špinavé palety. Je to jenom paletový převoz. Takže relativně takové v pohodě. Borec nás pustil. Kdybych to věděl dřív, tak jsem mohl vlastně rozpojit vlek a nechat ho někde, ale tak to vezeme teďka na soupravě. Ono je to vlastně jedno, bo to Volvo žere úplně stejně, jestli jedu s vlekem nebo bez vleku. Relativně to furt na můj vkus žere hodně. Takže je úplně jedno, jestli jedeme se soupravou nebo bez soupravy. Fičíme směr Brno. Je to točka na 140 km tam zpátky. Máme odjet 6.30, takže bychom to relativně dneska mohli stihnout. Do Brna tak 3/4 hodinky, z Brna 3/4 hodinky. Takže bylo by to fajn, jako kdybychom to všechno stihli, protože já bych si potom mohl zajet už před firmou, kde budu nakládat zítra, a ušetřilo by mi to zase ten čas, že, který vlastně může chybět. Takže jedem a asi až před Rohlíkem se potkáme. Takže nacházíme se v průmyslové zóně v Brně. Já bych vám řekl, jak se tady ta část jmenuje, ale vůbec nemám všechno. Jsme v Brno Slatina. Měl by tady být někde Košík CZ. Takže najdeme náš Košík CZ. A tady vidíte double decker. Na fič. Jeď. Teď ukaž se nám na video. Tak pořádně si nadjeď. Ano. Míslo. Já v pohodě. My hledáme Košík. Mají to krásné ty soupravy, jako to se musí nechat. Tož Kompan, Fenix, Dasher, Kune, Mile, 1CSC. Zkusíme to tu teda. Navigace je Košík tady, takže se podíváme, jestli je tu fakt Košík schovaný. Máme teď tady. Paráda. Tu je jenom kotvička. Rohlík CZ. Moje nervy. Kotvička, možná, že je rohlík tady z boku. Taky není. Že by to bylo pod tou společností. Zajdeme se zeptat. Zase otočíme trotlí.
Jedna hrozná věc na velkých průmyslových zónách. Nemůžu tu najít ten náš košík. Nebo rohlík. Nemůžu tu najít rohlík CZ. Prostě on tu v té zóně není. Už tu jezdím 10 minut. Všude mě odkazují z haly na halu. Teďka máme na nějakou Zetor halu Z3, kde dělají nějaké Zetory. Předtím jsem byl v UEA Nagel, tam mě vyhodila navigace podle Google, že tam mají cancel. Tam to samozřejmě neměli, od tam mě poslali pryč, že to si asi pletu. Tak jsem se šel zeptat, oni mluvili, že to je v nějaké hale Z3, víte, jak vy nejste místní, vůbec nemáte šajnu, co je nějaká hala Z3. Ale dobré, zatím ještě nejsou zprostý, takže hledám halu Z3, který mám tady odbočit doleva. Jen čekám, že kajsik bude jakýsi zakaz a já budu v dupě. Tak. Areál Slatina. Tam je zanesmí kamiony, zase jezdí do prdele. Doprava IKEA. Tyhle, hledejte košík, kokos. Rohlík. Sranda je, že kdo tu jezdí, tak to zná. Ale já jsem úplně v dupě. Já hledej jakýsi rohlík. Se budu muset jít zeptat, bo zas. To není možné toto. Doprava. Tak, asi po 400 minutách, ne, fakt jako bez srandy, dobrou půl hodinu jsem tady bloudil, zjistil jsem, že jsem úplně v jináčím průmyslovém areálu, než mám být. Celkem mě to nasralo, bo já nesu místní a dověřoval jsem tomu, co je napsané. Takže když napíšete rohlík.cz, tak vás to hodí do průmyslové zóny na Slatině. Ale tam to nebylo, takže jsem musel volat kolegovi, protože to je v Líšni, v průmyslové zóně. On už tam byl, takže teďka už jsem vlastně relativně před firmou a jsem z toho celkem taky nasraný, bo tohle to jako... Měl jsem to vypočítané tak, že mi to vyjde bez pauzy dom, ale já jsem půl hodinu jenom tady projezdil po průmyslových zónách v minutách, bo jsem jel pomalu, bo jsem četl ty názvy, že všechno, takže parada, takže doufám, že mě teraz ještě složí, protože tam prejsou jenom do 6 nebo cosik a teraz už je 17.54, já jsem tu měl být v 5, takže úplně parada prostě, všechno se dáří tak, jak má, že ano. Hlavně dispečer, máš točku, aby ses nenudil, tenhle. To fakt se nenudím. Primám projet zákazem, mi bylo řečeno, že se tam jinak nedostanu. Co ty kokos, vole? Takže vážení, teďka bez srandy, jo, ten zasraný rohlík jsem hledal, když jsem přijížděl do Brna, tak jsem měl odjet 3.40. Teraz mám odjet 4.25, takže jsem ten zasraný rohlík, ty vole, hledal 40 minut,
protože to je prostě nový sklad a oni ho tu nemají nikde na Google. Adresu vám, vole, dají, vole, průmyslová zóna, hala Tech 3, kokos. A tím to končí v dodáku. Moje nervy, to je prostě, ty vole, nic. Jdeme se zamoldovat a uvidíme. Zatím. Takže najeli jsme na rampu. No a zajeli jsme to přesně za 4.30. Máme ještě minutu, takže je 4.29. A teďka hol budeme muset robit pauzu, i když by se to nemělo. Ona nás budou nakládat. Ale 40 minut jsem hledal rohlík, který není na mapě a adresa je úplně někde jinde. Díky Honzovi po telefonu, kolegovi, jsem to našel, takže ti patří velké dík, protože, vole, moje nervy na toto. Pak přijedete tady na vykládku a nikdo o ničem neví, že něco máte dovést. A už vůbec nikdo neví, že něco máte naložit zpátky. Já říkám, ty vole, to není normální toto. Fakt. Takže převoz, který vypadal, že bude úplně v chillu, je katastrofa. Tak nás kluci naložili. No a teďka to jdem rozpojit a najedeme s autem. Tak, odjíždíme z rohlíku. Vážení, najít tuhle tu firmu, to byl normálně nadlidský výkon. Nicméně, složili jsme palety, naložili jsme obaly a hurá ven z tého Brna. Mám toho ploužit. Bo co tu jako... Moje nervy, fakt. To tu je jakýsi zakaz, ale ten prý mám ignorovat. No každému, kdo sleduje tohle video, tak vám musím říct, že ze začátku jsem si myslel, že to bude nějaká normální jízda, prostě žum žum, nějaká formulovka. Tak, pěkně do zákazu. Hop. Hop. No nakonec se z toho vyklubala šichta jak svině. S velkým problémem najít jakýkoliv areál nebo cosik. Každý je sranda, že jak jsem zveřejnil, že jsem jel nakládat do rohlíku, tak kurde jste začali všichni psát, že najednou víte, kde to je. Takže příště se vás asi zeptám na Facebooku, kde to je, protože vy jste asi znalejší. Mě celkem překvapilo, že víte, kaj to je. Což je parada, to musíte vědět, že vy víte, kde to je. Takže tímto bych asi ukončil ten dnešek nějak. Teďka už to jedeme jenom složit, to už je takové o ničem.
díky moc, že jste se dodívali až sem. A zároveň asi bych chtěl poděkovat, že dneska je 15. prosince. Já vím, že tohle video bude vydané až v lednu, ne-li později. A aktuálně vás je 2200, takže velké díky vám. Mějte se pěkně, dávejte pozor na těch cestách. Buďte na sebe hodní a tolerantní. Jak velcí na malé, tak malí na velké. Každý se chceme vrátit dom. Začíná nám zima. Letos prý bude nějaká ultra mega něco. Furt s tím straší. Ostatně s tím straší každý rok a v životě jsem nezažil, že by jakási taková zima byla. No. Teraz se nějak vymotáme z toho Brna. Vůbec nevím, kudy mám jet. Totál jsem úplně, no běž. Vidím. Takže mějte se fajn a díky, že jste sledovali tohle video. Čau.